Ano, je to tak. Začínám let's play na Call of Duty Vice City na PSP. Jak vidíte, tak jsme za vojáka na začátku. Nastoupíme na motorku. A jedem. My pojedeme za takým šulinem. We rock. Nejlepší stanice. Grafika je fakt pěkná. Lepší než Liberty City. Kdo nehrál, tak určitě si to zahrajte. Posuďte si to, ale pro mě prostě grafika Liberty City na houby. Video budu stopovat, pokud chcete, napište do komentu, jestli to chcete nebo nechcete stopovat, protože to budu stopovat tak a tak. Do pytle, do pytle. Málo nábojů, teda životu a nábojů. Svině jedný. Jebu na ně. Na smrady. Stejně mi došly náboje. Na hobby je to skákání. Že to nepřeskočí prostě. Op! Yes! Tady je pager a ne... telefon. Ježiš, fuj. Odpal. Tak co si vezmem? Jo, to bude stačit. Tak, první mise je taková prostě nic moc. Dávat si bacha, mě nezabijou hlavně. Stylové zaparkování. Vezmem si. Trak. Už jsem to dlouho nehrál, tak snad to bude v pohodě. This is your barracks, OK. OK, já to znám. Mission Pest. Už si to... Ne, ještě si to... Ano, bo radši si to uložím už. To tak. Tak. Co tady máme? Tady máme umývárku? Jo. Tady je sprcha. OK, jdeme dál. Počkej, ještě ty tulky, že jo? Jestli tady mám. Pokud si to chcete číst, tak vám to tam zapnu. Takže, podívej to, já jim něco, já ho prostě bouchnu, on pro mě nejde furt. Jenom na mě čumí, že co děláš ty, a on mě ještě zdrhnou, dali mi normálně zbraň. To jsou taky blbci tady. A znám si životy. Okej. Máme aspoň toto. Tady je dobré, že v Liberty City myslím nejde utěkat s takýma velkýma moc zbraněma. Tady normálně utěkám s každou zbraní, jak v GTA 4. To se mi na tom líbí. Cleaning house. Čištění domu. No vlastně já ani ty tulky moc nepotřebuju, protože já se to stejně stopuju. Ale určitě napište do komentů, teda jestli chcete ty titulky, teda ty videa, protože přece jen to tam nenechávám.
Ne, no dobré. Doufám, že ho nestřelil do koulí. Au. Au. Nástup, nástup, ty hovoru. To je zajímavé, že se mi to rozladilo. Tím nárazem nebo čím? To vůbec neumím, tyjo. Oh yes. Hele, kolo. To je debil. To se mi nerozbije, takže to půjde. Jedem na kole. To je už po třetí, co jedu na kole. To je to hře. On to se ještě zama zatáčí. Je ty smradé, ty asi pomalý. Ale on je rychlejší než motorka. Dej mi to! Potřebuju motorku, ta je lepší. Kdyby mi to ještě někdo ukradl, abych ho zabil, ty jo. Tak jeden. Tady bude můj nový barák. Přesně tady. Ne, tady asi. Jo, tady přesně tam. Už se do toho dostávám. Jak vidíte, naučil jsem se to zase rychle. V pohodě. Tak jo. Tak jo, Fio, pojďme. Uvidíš, jak umím řídit dobře. Na ten skokánek radši ne. Si tam vždycky skáču, ale toto je přece jen. Přece jen to nahrávám, takže nebudu dělat kraviny. My jsme to tady všechno porozbili, že jo? Teď tady budeme muset porozbít normálně. No jeď. Tak jo, vezmeme si tu naši... Toto. Fakt? Vy jste tak trochu debilové. No fakt? No. Ale ty pěkné fáro, kámo. To si pak beru. Ale ty taky! Tak jo, já se tady nechám zaparkované. Stylově zaparkované, samozřejmě. A tohle bude náš barák. My je pěkně vytřískáme. Čau, čau a je po vás. Ale oni jsou jaksi na sobě. Zajímavá pozice. Tak jo, tohle teď je náš barák. A no, no a motorku si vezme místo toho auta. Takže, paradise, ne? No, to je tady. Já si vždycky pletu tu stranu, kde to je. Jak vidíte, tak to rádio fakt pěkné. Pustí tam opravdové písničky, fakt super. Samozřejmě i v Sananku půjštějí dobré písničky. Au. Ale v každém díle je něco jiného. Ale musí v každém díle být něco s rokem. Protože tohle by už nebylo GTAčko, kdyby tam nebylo třeba Wii Rock, KDST, K-Rose a tak dále. Tady by měl být most. Skočíme si teda. Ježišmarja. Jedu na koni. Yes. Stanfeld. Aha.
To ale tady zavazil ten debilní ten. To neplatilo jako. Já na něj seru, když to tak řeknu jako. A to je jedno. Ne, tady ne. Ježíš, kam to zase letím. No tak si vezmu tohle auto. Ne, tam je policajt, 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 policajt. No tak ani sednu na ně. Kašlem na policajty. Teď mě s ním vyhodí. No já se vyhodím z auta, no nevyhodím, no tak vyhodím. Počkej, jak teda dopadne? Tak jak minule? Já na něj sedu. Tak jo, jdeme dál. Nechce se mi pěšky, to je moc daleko. A tank, tady je tank, super, vezmu si ho pak. Až pak. OK. Yes, máme stovku. Zkusíme ten tank teda. Měl být. Ne. No, tak můžeme si ho samozřejmě vyvolat kódem, jo, ale... Já chci hru... Bez kódu. Tady tyhle kódy používám na mém druhém saveu. Až tak. Třeba chromované auta, tak pokud chcete nějaké cheaty, tak já vám je řeknu. A to jde najít všude na netu, kde tam je. Takže, když tak, kdyby vás to zajímalo, tak moje kamera už je přerobená. Už se jen čeká, kdy dojede. A na Vánoce už ji můžu používat. Já vím, objednat si teď až na Vánoce ji používat není zase tak logické, ale kdyby to mělo jako dojít třeba za měsíc, kdyby to byl nějaký debilní obchod, který by to dovezl až, co já vím, za měsíc jako, tak nebudu jako čekat měsíc po Vánocích. To je přece jen taky jako logické jako, radši to mít dřív než později. Kamera za 2,5 Full HD, myslím, že je to fakt super na to jako. No a podívejme se, už umíme nějaké ty základní dovednosti s motorkou v pohodě. Tak jo. Tak co vy smradí, co tady jezdíte, vy neumíte jezdit jak já? A to se mi ale nepovedlo. Hej, to bylo pěkné, jak jsem tam jel. Odpadní. No, vždycky jezdí prostřed, aby se mnou nikoho nemrazil. Tady bude. Tady je náš ten barák. OK, zrovna si to zaparkuju. Feed me more. Feed me more. Hej, ty pěkné auto. Dík. Fuj, červené, to nechci. No, tak si ho necháme na chvilku. Víte, co se mi líbí, já vám to ukážu. Počkej, já tak večer nepřejedu, protože jsem chtěl ukázat, jak to přejedu a ono to nadskočí. OK, já ju mám někam odvést asi. Přesně, jak v GTA 4. V GTA 4 taky byla jakási mise. Ale já vám to ukážu teď. Vidíte, přejel jsem ho. A... No počkej, teď. Ono to nadskočí, no mám za auto. To je úplně v pohodě, to je super. Ve Liberty City to myslím nebylo ani. OK, jedeme trošku rychlejc. Policajti to ale nesledují, takže to v pohodě. Tak jo. Počkej, co to furt tady mám? Dobrý rok, ale furt tam nic nehraje. Chtělo by to přelakovat už, já to chci jiný barvu. Ale tady je to už. Yes. Tady za park, teda zabočím. Tak jo, máme odemčené už toto. Kdyby něco, tak tohle je můj úplně první let's play na nějaké GTAčko, jo, tak... Ale toto nesnáším, tuto misu zrovna.
Podívejte se na to. Mám je prostě pozabíjet, ty babi se ho neumí bránit. Teď ju mám vzít. Vezmem si od nich auto. Jdi do prdele. Vezmem si tohle. Nastup nebo tě přejedu, krávo, jedno. No, už jsem to rozbil. No je rozbil, super. Kam teď? To je dobré tohle, a je odpružené, to je úplně jde vidět, jak je to odpružené, to je pěkné. Se mi na tom líbí. Jak to pruží, to jde vidět úplně, to je super. Tahle hra je ve všech směrech super. Ale komu se nelíbí, tak samozřejmě nevnucuju, jo, ale na něco teda zpět musím dělat. Sice na novou jsem dělal, ale teď to stopuju. Protože už to zase přestalo bavit, a když mě to začne bavit, tak to začnu zase dělat ty zpět na novou. To bylo super. Tak jo, jak vidím, tak se autem už můžu normálně jezdit. Dělej vy rybina. Dělaj. Tak jo. Dneska bych se ale měl ještě udělat nějaký... Počkej, na co všechno jsem natáčel, let's play, už si to vůbec nepamatuju. Jo, takže podívejte se. Jsem úplně nový člověk. Už nejsem voják. Můžete vidět normální džíny. A normální triko, no to jsem měl, myslím, i minule. Ale ty džíny už mám normální. A už jsme normální civilák. A sem už nemůžem, jsme civilista. Tak jo, začneme dělat pro toho Fila. Ok, vezmeme si roznašku pici, nevezmeme, a nebo jo. Budem tady jak debil, jak jezdí s tím. Jo, na zadní kola to ani nevytáhne. Tak jo, tak my jsme drsňáci, pustíme si V-Rock. Yes. Milé lidi, teda ty. Hej, ale náhodou, kdyby tam nebylo tak tam tady toto vzadu, tak by to vypadalo i dobře. Ty debile, vole, on se do tebe narazil, chceš, abych se do tebe narazil? Ty jo, ono to fakt nevytáhne ani na dvě kola. Ty jo, co to jako je? Jak s tím mám jezdit? Já se na to snad můžu vykašlat. Když to řeknu slušně. Jo, to strašně dobře zatáčí. Jo. To je normálně úko za úkolem. Já to si musím zjistit. To je hruza, jak to jak vždycky skočím a je tam ten zvuk. To je snad, nevím, na baterky nebo co. Také kraxy se vyráběly v 90. letech. Dokonce v 50. Ne, v pravěku už. Jo, jsme drsňáci, co posloucháme V-Rock na takovém drsňáckém motocyklu. Ne, já jsem viděl, že do něčeho narazím. Ale slyšel jsem, že to bude tento debilní strom. Ale hele, dej mi to! To je debil tuto. Počkej, ty mi to dej, ne, nedá. A ty mi to dáš. Budeš muset. Díky. Tak jo. Skoro se let's play blíží ke konci. No, sice zdaleka ještě ne, ještě takých 10 minut možná. Možná spíš ale míň. Tak jo, teď budem muset jít k tomu našemu domu. Dáme si ještě jednu misi a možná, že bych se to už měl stopnout. Hej, to bylo pěkné, jak jsem to zaparkoval. To bylo fakt pěkné, jak jsem zaparkoval. No. Trošku jsem se to teď nabil, no. No, to je jedno, nebudem si to ukládat, nebo tak prostě jedeme. Uložím si to až pak. Mohl jsem ale ukázat, jak to tam vypadá, ale to už jsem ukázal v té misi, takže půjdeme do úkolu. Samozřejmě, že někdy si jen tak zahrajem killování, jakože si tady zastřílíme trochu na druhém saveu. Konečně tuto hru aspoň dohraju. Dohrál jsem ji jenom vlastně jednou, ale vůbec si z ní nepamatuju nic. Čelo Victory. Já ty videa stopuju.
Napište, určitě napište do komentů, jestli ty videa chcete nebo nechcete, protože fakt já to klidně tam nechám, jo, ale bude to asi 30 partů, jo, s těma videama, to je strašně dlouhé. Ještě k tomu, když failuju většinou. Tak jo, jedeme v rychlosti světla. Policajti si nás nevšímají, když jedeme tak stovkou. Vypál. S tímto autem se špatně... No podívejte se na ty blbečky! Málem do mě narazili. Jo, my vlastně musíme nabrat všechny ty smrady tady všude. Tak jo. OK. Tu další misi si necháme až na příští part, protože ta další mise je strašně náročná a nedal bych se mi určitě na první pokus. První pokus to nikdy snad, protože je to strašně těžké, tam musím jezdit s vozíkem a nakládat to do auta, ale já jsem to kdysi dal na podruhé, ale nebudu riskovat. Strike 2, OK, pohni. Pohledy máme jen do čolo, OK, mady. Já je neslyším, čtete si to. Jo, takhle, aspoň že tak teda, máte tady titulky. Můžete si to číst. Vypadni do pytle, nemám náradu na vás. Tak jo, aspoň že se to protáhne. Ale my už nemáme předek. No, zabijte je, rozbijte je. Dělaj, střílej, kámo, střílej. Střílej, Foreste, střílej, střílej. Střílej, máš šanci, máš šanci, máš šanci. Máži, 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 máže, máže. Jo, ten debil se tam úplně zaklidnil, je v prdeli. Dělaj, no. Ha, plný smrad, blbec, šulin. Ale on mi prostřelil jedno kolo. Nebo ne, jsem to zdal. Jo, teď se musím jít přelakovat asi. Jo, spray. Spray mě může zachránit před policajtama. Ale na to bych sem fakt jako nedošel bez nápovědy vůbec. Fakt díky nápovědo. Strašně děkuju. Ne, sorry kam. Tady jsou ti policajti trošku tolerančtí, protože oni jako v pohodě, trošku do nich vzduchnu, je to nezajímá, jako. Sice to stojí stovku, ale oni mi to teď tentokrát, pro tentokrát dali zadarmo. Já je tady všechny popřejiždím. Ještě jednou, ježiš. Odpadněte. No a už máme jednu hvězdičku, mohli jsme se přesprejovat a to je už jedno, kašlu na ně. Tak jo, tady to nešlo vybrat, tento debil tam najel. OK, ale ani jsme to nerozbili, vypal. Ale ten měl krosku, škoda. No neva. Když tak si na konci, jestli to bude dost krátké, 23 minut, no 25 minut, tak si ještě trošku zakilíme. Protože ty hovada jsou strašně hrozné, ale nemáme, jo vlastně možná, že bychom si mohli tady ten save, no mohli. Tyjo, to je fakt idiot. Já mu tam vletím, on mi tam vletí, oba jsme si tam vletěli. Jo, dobré. V pohodě. Jsem úplně v pohodě. No je, ti napadný, no nezajímá mě to. Máme to? Yes, 200, to je dost málo. Tak jo, teď bychom si mohli skočit, ale já bych mě to neskočím. Co to hraje do pytle, vždyť jsem tam měl ještě před chvílou výrok. Oh yes! Já jsem to normálně skočil. S takým debilním autem. Tak jo, můžeme jej zeskočit s takým debilním autem. Ale kama, ale. Kama, kama, kama. Pravo nebo levo? Pravo! No. To bylo pěkné, jak jsem vystoupil. Ale já chci toho popeláře. To je strašně silné. Dík.
OK. Ježíš, to je pomalé jak hovno. Když leze. Někama. Ježíš, já srazíme toho poldu. Tak jo. Žádné kódy hlavně, že jo? Ale oni do mě furt hvalí kódy. No, tak si popřejíždíme. Ne, nepopřejíždíme. Ale už máme dva úkoly, tady je P a tady je M. Tak jo, v pohodě. Ještě další, ježíš kraviny. Dáme výrok, jo tady. OK, tady si to půjdeme uložit. Dáme si tam tohle fešné autíčko. Vezmem si životy, vyskáčem tam, hop, skoč, hop, nabijem nějaké zbraně, když žádné, no nemáme žádné, to bude až za chvíli, zbraně. Samozřejmě, že nějaké jsem si nahrával od těch volů, že jo. Tak jo, dneska ale bych se měl natočit ještě jedno video. Ještě nevím ale jaké, takže počkej tohle, 0,5 a jo, tohle. Čolo Victory, OK. A když dáme ještě jednu teda save, kolik tam máme teď? 1,8, ježina, ne, my už doháníme normálně 1,8 a my ho naháníme i ten můj, co mám už asi 11.8. vidíte, to, tento už mám tak půl roku. Ten save předtím. Tak jo. Jdem zabít nějakého člověka rukou. Tak čau. Do něj už ducháš. Tady zabijeme to smrada. Tak jo. Teď se s váma rozloučím při bítí těchto blbců. Braní jejich zbraní. Tak jo. Takže můžete lajkovat toto video. Můžete lajkovat i moje předchozí, i moje nadcházející. Jo, můžete kliknout na like a určitě můžete kliknout i na odběr, což by mě hodně potěšilo. Teď jich tam je 24, fakt děkuju, to bych sem netušil. Ale tady toto smrada musím zabít, říkám, neoživuj ty debily. Ne, on je oživil oba dva. Já furt ražuje, kašlu vám na to, ne vám, ale jim, takže čau.